Ahoj, já jsem Láďa z Mindoku a dneska se podíváme dovnitř krabic našich dvou novinek, tedy rozšíření druhému a třetímu ke hře Ostrov koček. Pojďme se nyní podívat, co najdete uvnitř druhého rozšíření ke hře Ostrov koček s podtitulem Bilibiriby. Toto rozšíření obsahuje hlavně Kickstarter bonusy, které byly dostupné v rámci kampaně a nyní si je můžete zakoupit i bez toho. Hnedka tady na začátek vidíte nové žetony. Tady tyto žetony nahrazují papírové komponenty, které jste měli v základní hře a máte tady takové krásné žetony ryb. Vlastně těmi to můžete nahradit ty, které najdete v základu. Je jich tady opravdu hodně, takže se nemusíte bát, že by vám nějak došly. Zde máte pěkný přehled všech komponent a zároveň pravidel pro novinky. Nový je to takový velký balíček karet. V součástí balíčku jsou dva typy karet. Hlavní a zároveň 12 karet objevů. Ty se nepřimíchávají do sad úkolů, ale používají se samostatně. Nechybí tedy 6 velkých figurek koček, které slouží pro označení pořadí hráčů. Tady máme takovou krásnou zelenou kočku, červenou, fialovou. Oranžovou, bílou a bledě modrou. Nechybí ani nové dílky. Naleznete zde nové dílky koček, pokladů a další. Tak, tohle je tedy všechno, co najdete v rozšíření Bilibiriby. A teď se podíváme na druhé. Ve třetím rozšíření Koťata a jiná stvoření naleznete 3 nové moduly, přičemž zvláštností je, že 2 tyto nové moduly můžete použít i v rodinném režimu základní hry. Tady máte na přehledové kartě všechny hlavní pravidla a nějaké drobnosti a novinky týkající se těch nových modulů. Tak, tady už máte jednotlivé karty, jak vidíte, jsou i zelené pro rodinný režim. Teď trošku přeskočím. A tady najdete pravidla právě tady pro tyto nové moduly. Ty máte krásně popsaná, vidíte tady jednotlivé komponenty v rámci hry, takže toho herního materiálu je opravdu hodně. A přehled jednotlivých modulů a následně vysvětleno, jak s nimi hrát a jak je integrovat do základní hry. Takže pokud máte nějaký dotaz ohledně pravidel, tak to najdete zde. Prvním modulem, který tu vidíme, jsou pradávná stvoření. K tomu tady máte takovéto krásné figurky. Tady máme třeba nějaká černá stvoření, taková tyrkysová, béžový pes a tak dále. Tady máte takové figurky a nechybí ani pytlík, ze kterého budete potom losovat jednotlivé žetony. Pradávná stvoření potom fungují tak, že dáváte na hrací desku, můžete vždycky buď zachránit jednu kočku, anebo právě pradávné stvoření. Zde máte potom pytlík pro modul koťata, do kterého naházíte dílky právě z koťaty. A zde již máte pytlík na události. Tedy všechny komponenty, které se losují, máte krásně v neprůhledných pytlících. Zde jsou aristokrysy. Opět z modulu. Takové krásné malé krysy. Tak. A zde už je spousta kartonu, já to zkusím nějakým způsobem dostat z krabice, protože to je opravdu hodně. Tady už máme první dílky a tady většina z nich znázorňuje právě pradávná stvoření. Když se na to podíváte, tak každé to stvoření ukazuje tady kočky, se kterými se bude kamarádit. Tedy tady přímo tento konkrétní dílek musí sousedit tady s červenou rodinou koček. A jakmile se vám to podaří, právě uzavřete kamarádství, použijte k tomu tady libovolnou figurku a každé takto uzavřené kamarádství vám přináší 5 bodů na konci hry. Takže určitě, když se na tohle budete soustředit, tak vám to může přinést nemálo vítězných bodů. Zde je karton s body,
Body právě budete využívat v modulu události, abyste mohli vlastně trackovat, kolik máte bodů za jednotlivé události. Tady už jsou jednotlivé dílky pro události, ty jsou dvojího typu, jsou zde akční dílky i bodovací dílky, která vám umožní získat právě body v průběhu daného dne a ne až na konci hry. Zároveň jsou zde žetony vypůjčených pomůcek, a právě teď s tímto modulem souvisí i aristokrasy, které budete umisťovat tady na svou loď. Modul události je nejkomplexnější, patří mezi ty nejsložitější a tím pádem je doporučen právě pro pokročilé uživatele a tím pádem ani není kompatibilní právě s rodinným módem hry. Zatímco pradávná stvoření jsou středně obtížná a můžete si to zahrát i v rodinné variantě. A potom zde máme koťata, která jsou nejsnažší, a fungují téměř stejně jako základní dílky a jsou takové to roztomilé dílky. Tady jsou zase další. Vidíte, že těch dílků je tady velké množství, jsou zase krásně ilustrované a vypadá to naprosto super. Nechybí samozřejmě ani sáčky na komponenty. Následně velká bodovací tabulka. Obsahuje tedy opravdu hodně a všem fanouškům Ostrova koček, tady obě dvě tyto rozšíření přináší velké množství variability navíc, můžete si hru pěkně osvěžit a trošku upravit a jen tak se vám neohraje. Díky moc, že jste se dívali na tohle video. Já věřím, že se vám líbilo a nezapomeňte dát palec nahoru či přidat nějaký komentář, pokud vás něco zajímá. Nezapomeňte se také podívat třeba na tohle a nebo na tohle video. Máme jich na kanálu opravdu hodně. Já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Mějte se pěkně a hrajte hry. Ahoj!